Čau lidi, všichni se určitě shodneme na tom, že rok 2020 stojí za houby. Ale co kdybych vám řekl, že v tomhle mobilu mám stroj času. Díky tomu stroji času nás přenesu zpátky do roku 2019 a přeskočíme tenhle rok, jako kdyby neexistoval. Je to jednoduchý. Otevřu svůj telefon, spustím stroj času, nastavím tam 31. prosince 2019 a můžeme jít na to. A teď už stačí spustit jenom portál, který nás přinese zpátky den před začátek roku 2020. Aby jsme přeskočili ten rok, který nás čeká, musím nás přesunout do roku 2021. My nezažijeme rok 2020 a rovnou budeme v roce 2021. Oh shit.